příštích 10 minutách se ohlédneme za děním ve 13. městské části. U Expressu vás vítá Veronika Elhotová. Hezký den. Na Slunečním náměstí se opět konala oblíbená akce Bezpečná třináctka. Na letošním jubilejním 20. ročníku nechyběly složky integrovaného záchranného systému. Návštěvníci si mohli ledacos vyzkoušet a vrcholem byl přílet policejního vrtulníku. Bezpečná třináctka aneb bezpečnost zajištěna. To je název akce, kterou městská část Praha 13 pořádala letos už po 20. Když byl první ročník, tak to bylo k výročí prvního vstupu České republiky do Severoatlantické aliance. No a teď už máme 20. ročník a ukazuje se, že je velmi důležité, že v takovémto paktu jsme. Akce má být podle starosty Prahy 13 Davida Vodrášky nejen ukázkou záchranného integrovaného systému, ale také poděkováním za jejich práci. Kousek od našich hranic se dějí věci jako na Ukrajině, takže my musíme informovat o tom, že tady máme složky, které nám dokážou pomoci. No ale zároveň prostě přijde povodeň, spadne nějaká stavba a podobně. A tam všude složky integrovaného záchranného systému zasahují. Je dobré o tom vědět a zároveň jim vyjádřit i poděkování za jejich práci. K vidění byla technika všech složek záchranného systému, včetně vozidel profesionálních i dobrovolných hasičů, policie České republiky, městské policie, záchranných služeb a samozřejmě také třeba techniky České armády. K vidění ale byla i výzbroj třeba vojenské policie. Ze zbraní jsme vám přivezli samopál od výrobce Heckler Koch UMP, což je zkrácená verze našich služebních zbraní. Služební zbraně používáme pistole Glock 17, dále zde máme útočnou pušku Bren 2, dále tady máme kulomet. Na akci se představil také zdravotnický kamion Golem pražské záchranky nebo český Červený kříž. My tady máme na ukázku vybavení naší humanitární jednotky, což je vlastně druhosledová složka IZS, kdy si nás povolávají na pomoc hasiči, policie, záchranná služba hlavního města Prahy a další. Máme tady vlastně na ukázku náš MEC, což je mobilní asistenční centrum, to je to auto tady za náma. A dále tady máme na ukázku různý balíčky pro dobrovolníky i hygienické balíčky, vysílačky, osvětlení. Mezi už tradičně nejoblíbenější atrakce patřily vedle přistavěného vrtulníku také psovodi se svými čtyřnohými parťáky. Pejskem mám vstavím nějakou poslušnost, nějakou obranu, tak nějak trošku z té sportovní kynologie. Pejsek je německý ovčák, jak jsme říkali, teda šestiletej, má barvu velkošedou. A vlastně má složenou zkoušku z všeobecného výcviku prvního stupně. Na akci ale samozřejmě nechyběla ani oblíbená jízdní policie a zajímavostí byl také Úřad pro jadernou bezpečnost nebo odborníci na umělou inteligenci. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Návštěvníci Centrálního parku se jako každoročně mohli těšit z přehlídky nejrůznějších čarodějnických masek a kostýmů, opékali špekáčky a k poslechu hrála příjemná hudba. Pro děti byl připravený bohatý doprovodný program plný her i nejrůznějších atrakcí a vrcholem bylo samozřejmě zapálení čarodějnické vatry. Poslední aprílový den je v Praze 13 každoročně věnován čarodějnické zábavě. A jinak tomu nebylo ani letos. V Centrálním parku poblíž metra Lužiny byl totiž pro návštěvníky připraven kromě nejrůznějších atrakcí i bohatý doprovodný program. Tak letos je to o počasí, takže vyšlo krásně počasí. Lidí je hodně. Letos jsme udělali hranici trošku jinak. Udělali jsme ji, nebo hasiči nám pomohli s postavením hranice. Zároveň máme krásnou čarodějnici, vystoupení zpěváků, různých kapel, jsou tady atrakce. Takže myslím si, že tu Filipo-Jakubskou noc dneska oslavíme pořádně a zároveň odstartujeme už to letní počasí. Šerifa má paták, tak bych to rád natáh, a řeka tu tak uhání, je. Řekněte mi, kde tu leží drot, a poznáte, že Jimmy není škod. Tenhle ten šerif je jak sáň a používá hned zbraň, a už mě skoro dohání. Na pódiu se během celé akce stihlo vystřídat několik zvučných jmen české hudební scény. O zábavu se postarali například skupina Maxim Turbulence nebo zpěvák Bohuš Matuš. No, zatím je to super. Moc se nám tady líbí. Dobrá atmosféra, dobrá hudba a dobré jídlo. Je to dobrý, je to jakože veselý tady a mně se to moc líbí. A ono tu jsou skvělý ty, je tu hodně zábavy, dobré jídlo a mám tu kamarády, což je dobrý.
a atrakce. Moc se mi tady líbí. Je krásný počasí, tam mají skvělý parky v rohlíku, je to fakt super. Je to skvělý, protože krásný počasí, atmosféra bezvadná a občas není taky. Čarodějnickou vatru zapálil přesně v 18 hodin vlastnoručně starosta 13. městské části David Vodrážka. Z Central Parku pro televizi Praha Veronika Kuželková. Praha 13 slavila Den země. Akce se konala v Centrálním parku na hrázi Stodůleckého rybníka a pro děti byly připraveny nejrůznější soutěže a hry. V Praze 13 proběhla tradiční oslava Dne země. I přes deštivé počasí opět přišli ke Stoduleckému rybníku zejména předškolní a školní děti, na které byla akce cílená. Každoročně slavíme na Praze 13 Den země a u této příležitosti pořádáme, můžu říct, osvětovou akci. A součástí dnešního dne je i sázení nového stromu, který obohatí sbírku stromů a keřů v našem Centrálním parku. Myslím si, že to je velice důležité, protože děti jsou hodně přirozené v tom prostředí, chodí rádi ven, co jsem si všimla. A samozřejmě je to pro ně hodně zajímavé, už jenom protože nám mohou pomoci zasadit strom, zaházet ho hezky, upravit ho tak, aby byl. A že nám trošku nevyšlo počasí, to vůbec nevadí, protože počasí je vždycky fajn, my jsme blbě oblečení. Každý rok volí Praha 13 jiné téma Dne země. Tím letošním byla voda. Ve spolupráci s lesy plus i nějakými místními organizacemi, které se zde v místě zabývají ochranou životního prostředí. Jsou tam stánky, které mají určité aktivity nebo nějaký jednoduchý výukový program a toto je hlavně určeno pro naše děti z mateřských školek a nižších ročníků základních škol, ale samozřejmě je to otevřené i pro veřejnost s dětmi. Děti samozřejmě na konci dostanou nějakou drobnou maličkost, protože všichni víme, že vždycky se o něco soutěží, tak ten dárek musí na konci být. V rámci vzdělávací akce bylo připraveno i velké množství brožur a pracovních listů. Ty tak přispějí ke zpestření výuky přímo v místních školkách i školách. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Dnešní vydání uzavřeme reportáží z rodinných sportovních her. Účastníci letošního 11. ročníku si mohli zahrát a vyzkoušet celou řadu nejrůznějších disciplín, a to jak tradičních, tak i netradičních. Vedle Stodůleckého rybníku se soutěžilo, a to hned v několika disciplínách. Závodníků se sešlo přes 200 od těch nejmenších až po ty nejstarší. Dům dětí a mládeže ve Stodulkách pořádá dnes 11. ročník rodinných sportovních her. Je to u příležitosti Mezinárodního dne rodiny, protože si myslíme, že ta rodina je to ten základ všeho. Mezinárodní den rodin připadá na 15. května a je uznávaným dnem už od roku 1994. My v České republice ho ale slavíme až od roku 2006. Je nám milým potěšením, že můžeme letos první ročník uspořádat tady v našem krásném Centrálním parku. Oproti tomu vždycky se to pořádalo vlastně u domu dětí a mládeže, ale letos poprvé vyzkoušíme takhle větší prostor Centrálního parku. Ten program spočívá v tom, že rodinný tým, který musí být složený z dítěte a z dospělého rodinného příslušníka, nemusí to být maminka, tatínek, může to být klidně i někdo další, v podstatě tady může absolvovat v rámci 10 stanovišť nějaký společný sportovní aktivity. Letošní novinkou mezi disciplínami byly natažené popruhy mezi stromy, které prověřovaly balanc. Tento sport se jmenuje slackline. Soutěží však bylo mnohem víc, jako například taneční rozcvičení, překážková dráha, gymnastika, karate, skok do dálky, míčové hry a sprint. Když doběhnou do cíle, tak můžou získat vlastně diplom, medaily a vytouženou nějakou drobnou odměnu. Hlavním posláním mezinárodně uznávaného dne rodin samozřejmě nejsou hodnotné ceny, ale připomenutí, že o rodinné vazby je potřeba permanentně pečovat. Společně strávený čas s rodinou je přeci ta nejlepší možná investice a k tomu byly rodinné sportovní hry v Centrálním parku Prahy 13 ideální příležitostí. Pro Televizi Praha Monika Rusová. Scénář dnešního magazínu už jsme vyčerpali. Brzy vám ale nabídneme nové vydání Expressu Prahy 13 a bude fajn, když se budete opět dívat. Na viděnou.